Takovéhle ostré údolí, to je velice specifický meteorologický terén, protože teď, ještě v zimním období, tak sem slunce nepřijde za celý den a ani v létě to není žádné kantáre, žádná sláva, že by to slunce, které sice je vysoko na obloze, tak ono sem zasvítí, ale zase je listí na stromech, které to tady stíní, kryje a odpařování vody z listů zase vede k ochlazování. Tohleto údolí, takhle ostře zaříznuté údolí, je velmi studené. Zbíhají se tady několik takových koryt, několik takových strží, kterými jsem zejména v noci, když je velké vychládání, radiační ochlazování, tak tady tudy teče velice studený vzduch a stéká dolů do toho hlavního údolí. A vůbec trvá dlouho, než když potom slunce vyjde, než to tady aspoň částečně prohřeje. Kdybychom tady šli někdy uprostřed tuhé zimy, kdyby byl nějaký studený leden, tak tady zcela jistě bychom naměřili zejména v těch nejspodnějších částech teploty daleko hlubší, než by byly v otevřeném terénu o pouhý kilometr vedle. To máte tak, když se zkombinuje jarní počasí, domácí bábinského vězení, dva dobří kamarádi a cyklistika, no tak slovo dá slovo a vyrazíte na společný cyklovýlet. Kamarádi Davča a Romča přijeli vlakem od Prahy, sešli jsme se v Berouně a vyrazili podél Litavky, tedy vlastně po rovině. Tohle bylo jedno z prvních takových pěkných jarních počasí a protože kluci jsou pohodáři, tak i výlet byl celý pohodový. No, nebyla to žádná převratná vzdálenost. Z Berouna jsme dojeli jenom do Zdic, což je asi 9 kilometrů. Tam jsme si sedli a klábosili, snědli nějakou sváču a vyrazili potom zase na cestu zpátky do Berouna, takže celý výlet tam a zpátky měřil 18 kilometrů. Lanařil jsem kluky, aby s námi jeli v červnu 300, kterou jezdíme už tradičně z Pardubic do Drážďan, to je asi 330 kilometrů, ale kluci na to úplně myšlenky zrovna tedy popravdě neměli. To ale nevadilo, jelo se pěkně, dívali jsme se po krásné krajině, tlachali jsme i za jízdy a když jsem se Davida zeptal na jeho světonázor, na obecnou politiku, vyjádřil to zcela výmluvnou gestikulací. V době, kdy se všichni předhánějí v řešení situace s čínským virem, konečně kdosi kdesi dostal rozum a povolil aspoň létání. A protože nám všem, kteří máme létání rádi, už to tak nějak začínalo chybět, bylo na místě připravit si letadlo a vydat se do výšin. Nabídl jsem Tomíkovi Brindovi, což je žák na základní škole, kde jsem učil a který chce být pilotem, jestli nechce letět se mnou do Plzně. Tam jsme udělali takové setkání, sdružení přátel a tvůrců a vůbec všech, kteří se motají kolem časopisu a webu Flying Navy. Původně tam za námi měl přijet také hlavní vydavatel a majitel Jirka Průša, ale měl den předtím závadu na svém letadle, když se vracel z Ostravska a bohužel tady se nemohl dostavit. No, tak jsme se tam sešli jenom v menším počtu, ale i tak to bylo velmi příjemné setkání. Pro mě osobně to byla druhá návštěva letiště Plzeň Letkov. Myslím, že Tomíkovi se let do Plzně Letkova moc líbil, rádi jsme se uviděli s Tomášem Zachem, autorem Flying Navy. No a potom z Plzně jsme letěli do Kladna, kde jsem Tomíka odevzdal jeho otci. Na Kladně byla spousta lidí, se kterými bylo o čem hovořit. No a potom z Kladna už jsem sám letěl do Rakovníka, kde jsem předal letadlo a zakončil tak moc pěkný letový den. No a na samotný závěr našeho blogísku pojďme si udělat předpověď počasí. Pojďme se podívat na to, jak to bude vypadat následujících 7 dnů a případně nějaký výhled do konce dubna, nebo třeba, co by nás mohlo čekat začátkem května.
Za starých časů bývaly dubny, kterým se říkalo, že duben na strakaté krávě jezdí, což vyjadřovalo proměnlivost počasí. V dubnu přicházeli v rychlém sledu, v rychlé frekvenci jednotlivé tlakové níže od západu, přinášeli už tedy touhletou roční dobou ochlazení, chladnější počasí s velkou oblačností a srážkami. Pak zase byly vystřídány výběžkem vyššího tlaku vzduchu, které sem přinášely zase krátkodobé zlepšení počasí. Byla to taková střídačka, chvíli chumelilo, chvíli bylo 15 stupňů Celsia a tak se to prostě promílalo, až potom v květnu nastoupila ta velká tlaková výše, která přinesla slunečné počasí. Teďka v posledních desetiletích, 10-20 letech už tomu tak nebývá, dubny bývají trošku odlišné a nástup jara bývá daleko rychlejší, než tomu bývalo za starších časů. A teď je taková situace ještě obzvlášť neobvyklá, protože v oblasti Islandu nebo mezi Islandem a Skandinávií tak se udržuje tlaková výše, to není obvyklá pozice takovéhoto tlakového útvaru a právě po přední straně té tlakové výše sem proudí studený vzduch, to je vidět na této mapě. To je mapička teplot, kde vidíte, jak od severu vlastně kolem Skandinávie zatéká studený vzduch až kamsi do střední Evropy, ale je to ještě trošku zkomplikované tím, že tam ještě další tlakování výše a ten studený vzduch se míchá s jiným daleko teplejším vzduchem, který zase má svůj původ někde nad Tureckem a potom nad oblastí Černého moře a vlastně ty dvě vzduchové hmoty se tady tak mísí a díky tomu tady v následujících dnech nebude žádný vpád studeného vzduchu, žádná extrémní zima. Současně s tím ta tlaková výše nad severním mořem a nad severní částí Atlantiku tak blokuje postup tlakových níží. Ty se teďka udržují v jižní Evropě nebo nad jižní Evropou, což také není úplně obvyklá poloha. A jedna taková rozsáhlejší tlaková níže bude se přesouvat přes severní Itálii a přes alpskou oblast, dokonce i na přelomu tohoto a příštího týdne, tak částečně zasáhne tedy hlavně jižní části našeho území, tam může i trošku sprchnout, jinak teda u nás žádné velké deště nebudou. No a tahle ta tlaková níže s tím svým srážkovým polem se bude přesouvat potom dál k východu a uvidíme, jaký bude další vývoj. Tlakové pole je dost komplikované. Pojďme se podívat ještě na hladinu 1500 metrů. To je hladina přibližně 850 hektopaskalů. Tam už není tak velká vazba mezi teplotním polem a mezi zemským povrchem. Čili zemský povrch už tam nemá takový velký vliv. A tady je dobře vidět, že ten studený vzduch, který přichází od severu, tak tam víceméně se rozptýlí potom, jak se smíchává s tím teplejším vzduchem, který přichází tady od východu, jeho východu. A je to taková prostě zajímavá situace. No teplotně do konce tohoto týdne, respektive do soboty, tak u nás bude takové pěkné, hodně jarní počasí, že teploty budou až ke 20 stupňům Celsia, bude také hodně slunce, hodně slunečního svitu. Potom v neděli k nám více zasáhne tady od jihu oblačnost té tlakové níže, o které jsem mluvil, ale tlakování, že by se k nám neměla dostat nějak hlouběji, neměla by naše území více zasáhnout, takže bude více oblačnosti, ale hlavně tady na jihu se můžou vyskytnout nějaké srážky, nepříliš vydatné. No potom ta tlakování, že tedy bude ustupovat dál a v příštím týdnu bude hodně proměnlivá oblačnost s převahou tedy severovýchodního východního proudění, které sem bude přinášet poněkud suší vzduch, takže té oblačnosti nebude až tolik. A teploty po celé té období by měly být kolem 15 stupňů Celsia, denní maxima. No a potom ke konci dubna by pravděpodobně se měla začít přestavovat povětrnostní situace a zdá se, že potom od posledních dubnových nebo prvních květnových dnů, takže by k nám měla nastoupit nějaká rozsáhlejší tlaková výše a přinést tedy více slunce a hlavně by měly rychle, rapidně narůstat teploty. To uvidíme, to je ještě poměrně dost daleko na spolehlivou předpověď. Tak ahoj u příštího blogisku.